Ahoj, ahoj. No. Vítáme vás u dalšího pokračování naší série Gamercraftu. Jsem tu s Dylem. Ahoj. A s přízavkou. Ahoj. No, takže to máme zase úvod krásnej. Každopádně, my se dneska vrhneme ještě asi naposledy na farming. Protože jsme se rozhodli, že tady zvětšíme tuhle tu naší 3x3 farmu na trošku větší. Tenhle ten obvod, který tady je vlastně udělaný, tak bude sedět, že jo? Cože? Ten obvod, co tady je udělaný, tak to je správně. Jak to je, zase slyším od tebe zase? Nevím. No, mělo by to být asi správně na ten silver. No. Protože ono tady je několik těch upgradeů. A liší se vlastně tím, o kterých zvětšují ten rádius. Přičemž my jsme přemýšleli, že bychom tam dávali ten silver, který to zvětší o 6. Což znamená, že se ke každý téhle straně přičte jakoby 6, teda k tomuhle se přičte 6. Takže to bude mít jakoby 7 na každou stranu. Takže to by mělo sedět tohleto. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, my tohle to budeme muset dát pryč. A tady bude muset být voda, aby jsme stačili zavlažovat ty tyno. Asi teda by to takhle mělo být. Teoreticky. No. Jinak já jsem vytvořil v offscreenu jsem vytvořil solární panel, tamhle ten, co máme na střeše 2, tak jsem tady vytvořil jeden. Dal jsem, on je teďka plnej, protože ve dne to samozřejmě úplně v klídku stíhá. Ale já k němu asi budu muset dát ten. Budu k němu muset dát tenhle ten energy cube, který je teda nabitej. Možná zbytečně. Ale tak já teda vyrobím ty. Asi nevíde, co? Ty silvery. Vyrob ty silver upgrady, no. Jo, takže tady budem sebe vždycky ještě jeden. Kibl. Jo, to je podle mě dobrý. Tak, takže my to takhle tady upravíme. Verče zatím vyrobí ten silver upgrade. Já vám za chvíli ukážu, jak se to kraftí. Není to nic extra složitýho. Pro nás není nic extra složitýho. Samozřejmě. Hele, Děura. Děura. Pan Děura. Tak. Takže 3 jsme říkali, že ano. 3, co 3? Jo, tyhle, no to jo, no asi. Ježiš, ono to není. Doufám, že to tady je taky správně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hej, víš to, prostě to rozkopej. A uvidíme, jak se to zasadí, že jo? No já už tady dávám tu vodu, víš, ale. Jo. Aby nám vyšla ta voda. Tak s tou vodou, když tak počkej, nebo já nevím. Uvidíme, to vyjde, nebo ne. Jak myslíš? Au, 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 au. Tak, takže tady to nebude, tady to nebude, tady to nebude, tohle tady, no takhle, tohle taky ne. Hej, je tady kabloš. Tam pak jsou ty kabely ještě od toho starý, od té starý farmy. No, to jsem právě teďka objevil. Ale tak oni tady můžou být. Já jsem tě právě nakopala, víš, aby si tě. Tak, tady vlastně to je jako blok. Tady dáme teda další zdroj. Tak a já mám vodu všude. Všude máš vodu. Kolenou, prasklati. V čem? Břicho. Takže to máme zapojený. Tak. Zapojený, jo. Já jsem tady navedl novou. Tady je samozřejmě navedená ta solárka. Tady to se taky zapojil? Ten co? Harvester? Ne, ten není zapojený. Tam asi teda bude muset být ta voda jinak. A ještě bude tady na druhé straně. Co?
Tam hol dovedem 7. prout. No to můžeš tady tudy vyhodnout. Takhle. Kudy? Jo. Tady máš to vedení. No nebo to můžeš vzít tamhle odsaď. To je taky ne. Tady je zapojení, Hmm, to je prosím. odsud blíž, jo. Takže já to mu tady ještě takhle dále. A to bude tady uprostřed taky. Jo. Tam bude vlastně ten fertilizer, o kterém jsem mluvila, když jsme stavěli tu první farmičku. Konformičko. Tak tam budu muset dát takhle. To je vlastně ten hnojivák. Takže bude takhle. Do kterého si přivedeme vlastně z toho kompostru, co jsme vyráběli minule. Což je tady je ten tamto. kompostr, který Jo, tady. vyrábí hnojivo. A tam si zapojíme trubky, aby nám Nakolo. to šlo přímo sem a bude nám to pěkně Nevím, co se děje s mým hnojit. počítačem, mám hrozně málo FPS, tyjo. Tak to nevím, že mě hýba. Taky ne. Nevím, ale na videu by to nemělo být znát, protože stejně mám více jak 30 FPSek. Takže takhle, a tohle to je teda fertilizér. Tam dej, jo. Jo, už je v tom proud. Když tak do prostředy, ještě pak vodu, jestli má. Já mám všechno. Takže já si teďka navedu trubku. Trubku. Z kompostru do... My to v offscreenu pak zakopem asi, ale teďka to necháme no. takhle. Jasné. To je jasné. Jsem nechtěl. Ježiš, teď jsem to udělal blbě. Jo. Budou mi tam ty, že jo, když to jenom napojím. Já nevím. Cože? Jo, už jdou, hala. Ty, ono tady takhle teďka jednoduše, jo, ty, to je hustý. No, OK, no. No, já teďka dám do toho plantru, že jo, to už jsme viděli, tak já dám všude sídy prostě. A teď až nám dokončím to nekonečné hnojivo. Zdroje. Jo, tak já tam dám teda ty upgrady, jo. Jo, ty už se vyrobila. Tak já tam dávám do toho plantru. No, taky se tam Hej, hodí hustě, ten... už je to tady. Trrrrrrt. Takže to dávám i do harvestru, aby nám to sklízelo Jo, na ono celý to ty tý torčky ploše. neto. Že dáme pryč ty torčky, protože na tom by se nemuseli spawnit, ne, zombíci? No, ne, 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 na tom se nespawnějí. OK. Ještě bych to mohl znova zharvestrovat. A on to asi... Tak já tam nahážu to hnojivo, co tady nám vyrobilo v té bedně. No, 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 pevno tam, tam tohle to ještě. A 49. A teďka koukej, jo, jak to půjde rychle. Koukám. Jo, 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 tak to je dobrý, to je super, no. Trrr, ta, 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 ta. Jo, to je hodně dobrý, no. To je hodně dobrý. No, tu trubku tady pakeme. No, to pak asi zakopem. Škodný, jo, tak to je dobrý, no. no. On to prostě takhle nahulvátí, no. No, pak to nějak upravíme, aby to bylo takhle hnusný. No, tak to je snož. A ještě bychom mohli teda udělat auto enchanter. No, to jsem chtěl, no. To je dobrý. A to skrývá v tom, že si navedeme trubky z toho krmiče, protože vlastně když krmíte krávy, tak vám to dává, že jo, nějaký... XP-ky. XP-ky. Krávo. A ono vlastně, když z toho navedou ty trubičky takhle hezky pěkně. A no. asi mi dojdou pravděpodobně. Já mám u sebe dvě, a to jsou ty fluidy, ty to ti nepomůžou. No, to je roztopilný. Tak očkat já. A ten harvester to sklízí? To tady je hotový?
asi, že to nesklízí. Ty tam asi není energie. Tam vidíš, že tam není No energie. jo. Aha, tak počkej, tak já jsem to nenapojil nakonec. A tam dám rovnou na tu torku. Torku, testku. Počkej, já teď nevím. Tady to vede. Tady to vede tamhle. Já jdu zatím vyrobit si ty roury. Jo. Tak teďka už by to mělo sklízet. Někde. Koukně, jo, jo, už to, ty jo, už to je. Teďka to znova zasadí, já tady asi dám pryč tu torčku. Musím to teda osvítit pak okolo. Hodně dobře, tohle to dáme pryč. Hej. Tak, takhle to tady bude. No, já přiběhnu, no. Wow. A stejně než těle. Dobrý. Tak, nevím, proč mám taky lagy, no. Asi jsem nějak blbě zapnul launcher. Nebo mám nějaký unavený počítač. Já se na to teďka mrknu, co se děje. To je divný, ale... Využití procesoru jenom 70%. A FPSka? Cože? 27? 7. Jsem nic nezapínal, nevypínal. Fakt mám nějak malinko. To budu muset ještě tak zrestartovat. No to je jedno, teďka to snad přežijem. Nevím, co se děje. Jo, a teďka zapojíš ten Enchanter, jo? Jo, takže jde to, trubky jdou z toho breederu, z toho krmiče a tady z toho grinderu, protože vlastně obě tyhle činnosti, když nakrmíte krávy nebo je zabijete, tak z toho máte XP. Hej, já jsem debil! My jsme kreténi. Tam proč? Musí být ty fluidový vlastně, protože to je taky tekutina. Jo? Jo. Tak tady máš ještě dvě fluidový. Je, yeah, to jde nějak hrozně rychle, to sklo. Nám tady utečou krávy, ne? Ne? Ne. Hej, voda fakt zdrhla. Kráva, debil. Ty jo, to je hajzl. Teďka ji zabiju. To je, no, tam máme 5 krav a my tam když tak to pak na chvilinku vypneme a necháme jedno to tele vyrůst. Víš co? Ty jo, já nevím, jestli nám vyjde. Co? Ty trubky. To taky nevím. Asi nemáš sklo, předpokládám. Skloj to. Mám jich 15, ale nemáme ty kaktusáky, že jo? My nemáme ten kaktus. No tak když to udělám takhle a napojím na to ten auto enchanter, tak by to snad jít mělo. Nebo taky? Ne. My jsme tady asi nedali moc toho, co? Tady není žádný obilíčko. No, to pak to. To jsme měli spojit. Říct, že to, že jo, z toho navedeme. I z toho pole. Ale už to tam. Vidíš, napojilo se tam. A teďka, když se vlastně z toho, když se na to takhle napojili, tak z toho teče moc esence. A když jo. Se koukneš do toho enchantrum, tak tam se to plní. No, už to vidím, no. To se pak taky zapojí těma kabelama, jestli bys byl tak hodný. Lalalalalal, jo. A ten auto enchanter, tak tam si vlastně můžete nastavit na jaký level, co chcete enchantnout. A... No. Tak, tady je, že jo, plus minus si můžete prostě měnit dávat ty levely. Hm. A když já tam dám takhle knížku, tak ono to sice hodně žere tu mob esenci, ale tak jako když to nic nestojím, tak proč to nevyužít, že jo. Tam vlastně ten zelený sloupeček, tak to je
jakoby za jak dlouho se to enchantne. No, akorát koukám, že tomu to hodně ubírá. Ne? No, ono to hodně žere tu mob esenci, ale tak jako, když to tady bude prostě... A ta mob esence je teda na co? No to vlastně ty... To je to hnojivo. To není to hnojivo, to je prostě, když ti to nakrmí. Jo, takže to jsou jenom ty expy prostě. To je jakoby expy, no, prostě to jsou tekutý expy. Jo. OK, takže teďka to prostě bude pomalinku přidávat furt. No a pak ten dal tu knížku. No já jsem jí, to, já jsem nevím, že se zruší, ale OK, no, takže takhle, no. Jo, no, tak to je dobrý. Že to není nějak extra rychlý, no. Ale tak proč to nevyužít, když to tady je? No, uvidíme, uvidíme, necháme to tady běžet. Vypni, když tak prosím tě tu, aby to přebralo ty mu, ty babies. Hele, já teďka vypnu. Aby jsme tady namnožili ty krávy, víš? No. Tady máme tady jen 5. Já tam asi skočím. Jenže ono, ono, no, to jsem přesně čekala, že se stane. Aha. Jo, já jsem to vyťuntil. No, to je to teďka zabije. Aha. Ale aspoň vidíš, jak to teďka poteče, že jo, z toho, toho grindru. Jo, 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 jasný. Hezké. OK, tak já bych vypnil ještě tak ten zabíječ. Aby jsme tam ty telata přenesli. Je. Yeah. No jenom, že to nevenesli, že jo. To by muselo být v obráceně, ten chronocyper. No, tak to mi to rozbijem a přenesem je tam, takže ten grinder, když vypnu, tak je nezabije, že jo, až vyrostou. Kde on je napájený? To je tohle, jo. Pak tam, když tak přiděláme ty páčky, aby jsme to mohli vypnout, že jo? Jo. No, pak ještě to, pak ještě přivedeme trubku nějak s tím obilem, aby šla do toho krmiče. Takže teďka by je ten, tam ten neměl zabít. Protože by v něm, i když ona je v něm energie, asi dostatek na to, aby aspoň ty dvě zabil, co? No uvidíme. Každopádně, když tak si teda přivedeme nový krávy, ještě že jsme je tam všechny nezabíjeli. No a... Takže takhle, no. Ta farma na to obilí je suprová, no. Tady nám to hezky dělá to hnojivo, což je super. No, hlavně to hnojivo je dobrý, no, že prostě... To roste rychle, no. Jasný. OK, už je tady zase 21 wheatů, což je super. A je tady nějaký ten sludge 490. To je co? Je to jistě. V tomhle. Zase nějaký, nějaká tekutina. Liquid sludge still. To si to nevím, jestli to je, ale jestli to nebude na to biopalivo. Jo, to je možný, no. Je to černý. No, tak z toho pak můžeme zkusit odvíct nějakou trubici zase. Že by to vyrábělo energii. No, nebo to můžeme dát do nějakého prostě toho tanku a pak až to budeme potřebovat. To by šlo. Každopádně já tady ještě teďka takhle hodím ten Basic Cube. Aby jsme tady měli nějakou zásobárnu energie, protože ono, já teď nevím, kterým směrem. Tady, kde je ten výstup? Tady. Jo, takže to mám blbě samozřejmě. A chci ten výstup teda tamhle. Kur. Tak, teďka je to napaj. Máš ještě kýplu s vodou? Mám. Hodně kýplu s vodou. Co jsi tam zase provedla? Ale, umělem jsem kýpla do toho, plentru se sklem. OK, takže takhle, máme farmičku, řekl bych, solidní i ty krávy dobrý. Mohli bychom takhle udělat slepice, aby jsme mohli vyrábět šípy. Můžem, no.
Jo, protože na to je potřeba Feather, Flint a ten. No tak to můžeme přidat k těm krávám, ne? Několik zlatých. Jo, tak já nevím, jestli tak funguje. No, to je jedno, Jo, to je aha, no tak rovnou jo, tak to by šlo, instantní. no. No tak to by bylo super, že bychom tam měli 4 krávy a 4 slepice třeba. Tak to Tam by akorát určitě. záleží na tom, že slepic, že je málo toho hnojiva, no, když tam budou ty krávy, tak to je jedno, že jo. No, to je jedno, no. My ty slepice bychom potřebovali prostě jenom na ty pírka, protože to je jasný. OK, takže na co se teď mrkneme? Já bych chtěl udělat z té naší tady té kubky, bych chtěl udělat tu lepší, což je myslím Alight. Z téhle tý Advanced Energy Cube bych chtěl udělat lepší. Mám Plain Vent? Ne. Jsi mi ji vzala? Jo, ona je tamhle. Ona vždycky uskočí, ale to i ta zelená, nevím proč. Ale já hlavně nevím, proč mám tak málo FPS. Vůbec to prostě nechápu. Nevím. To je jedno, tak zkusím prostě změnit. Nevím, proč mám tak málo. Každopádně, já se kouknu, co na to budem potřebovat. Ale tak ty, když jsi chtěla kujubku, jestli teda nechci s ničím pomoct, tak já tam jdu aspoň dát ty gumovníky do rohu, aby jsme měli gumu. Jo, no, protože ta farma na ty, na ty plodiny, tak umí dělat i ty stromy. Takže to tam Verča zasadí do rohu nějaký stromky a bude to. Pojede nám to. Jsem 4, že jo? Nebo jo. A tohle. 2. Tak, a A. tož je ještě ty dva dia. Dia máme hodně, takže nemusíme šetřit. Jo, ono to tam nehodí, protože tohle, jsem zvědavý, kolik bude mít, tyjo. Tato, co děláme, ta Elite, tak ona má 32 megajoulů kapacitu, takže jo, takže vidíte, že tato úplně naplněná, má prostě tato červená, takže to je plně super. Hlavně by měla mít výrazně, výrazně větší jakoby výstupní energii, což je super. Tak. Jo, a už se nabíjí holka. No a jinak já to tady teďka můžu také překopat, zase jak jsem to měl. Protože já jsem to chtěl nějak vymyslet, jak jsem měl, tohle tady si můžu nechat, jo, tohle taky, jak jsem tady měl, jak já jsem to dělal předtím, to je jedno, jak jsem tady měl předtím napojenou tu celou farmu na tohle, už na tebe jde zombík, jo, tak mi to hrozně vadilo, jak to bliká, tady to furt problikávalo, tak proto jsem se rozhodl to udělat na tu externí solárku. Ještě tak se pojď vyspat. Jo, jdeš. Na tu solárku, protože to je samozřejmě nic v pohodě, no. Tak, já se kouknu na ten ještě do správce úloh, co mi tak hrozně žere, i když ono mi nic tak extrémně nežere. Minecraft 1,2 GB, procesor 26%, pohodička, ne? Tak. Takže se tam jdem teďka podívat. Já potřebuji zadělat tyhle děury, takže. On už je dán, jo, nám to se Jo, stalo. není, aha, počkej, tak mě to vykoplo. Takže jsi si automaticky nezmáčknul escape, jestli Jo, to je to možný, dohrál. no. Tak. Jo, dobře se to seká, no. Jo, takže tohle to už se hezky plní, to je super. A jak já to tady teďka naplním? Teda naplním na. Jo, to by šlo. Já musím každopádně mít tohle to zapojený, takže jsem přemýšlel, že bych to udělal takhle. Tady budou normálně bloky. Takhle.
A teď potřebuji propojit ten výstup s tím, takže bych to udělal třeba takhle. Vlastně tady není nic, jo. No tak bych to udělal prostě trošku nahulváta, no, takhle. Nabíjí se to? Jo, nabíjí a když bude potřebovat nějaký z těchto přístrojů, tak bude mít. A na co jsem potřeboval ten tin dust? Ne, R. No, to je jasný. Ten tin dust jsem na něco potřeboval, já teď vůbec nevím na co. Nevím. Nevíš, na co jsem potřeboval tin dust? Ne, co se používá tin dust a já nevím na co. Okay. To je ta výroba tin dustu, to mě nezajímá. Já potřebuju. Co z něj dělá? Nic, cože? Hej, nevíš, co jsem to chtěl vyrobit. Já teď vůbec nevím. No, No každopádně to teda. kjubku, ne, nebo No, tak co? kubku už mám hotovou. To jako je ono. No, to je jedno, tak to jsem zase zapomněl, no. Ale tahle ta má výhodu, že má out 12,8 kJ, což tyhle ty mají jakoby výrazně, výrazně míň, i když tahle ta červená s tou modrou mají stejný napětí, tak furt ten výstup u té je mnohem větší, takže pak do toho nástroje přístroje bude pak výrazně lepší napětí. Tak, a já teďka ještě vám tady chci ukázat, když jsem tam také třeba redstone, co z toho je hroznýho redstoneu, jo, to je prostě šílený. No a jinak já jsem takhle hodím, jo, to jsem nechtěl úplně, když to by mě, zapnu si tohle. Tak, hodíme tam tohle. A já už to tady pomalinku také budu zpracovávat, tyhle ty materiály. Protože tady toho máme hodně a začali bychom těžit zase v příštím díle, vymyslíme, jak budeme pokračovat. OK, já si myslím, že by to mohlo být všechno. Asi z dnešního dílu. Omlouvám se za případný lagy, ale snad by to nemuselo být tak hrozný. Ale nevím, proč mám tak málo FPSek, nevím, co se stalo. Každopádně my vám teda děkujeme za odběry a za lajky. No a u příštího dílu se na vás zase těšíme, takže ahoj a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.